Epilog. 1000 kilometrů daleko odsud, poblíž severního pobřeží Afriky, vrzala v porivech větru dřevěná konstrukce staré, schátralé arény, velké, sotva jako čtvrtina ohromného kolose. Do hlediště usedlo jen pár diváků, aby se podívali na zápas druhořadých gladiátorů. Ti prvotřídní byli všichni v Římě na šampionátu na počest Hadriánových narozenin. Někteří místní borci ale i tak slibovali slušné rvačky, a mohutný silák Krixus za ty peníze za vstupné určitě stál. Právě teď uprostřed písčité arény čekal na svého soupeře. Krixus popadl kyj s mnoha ostrými trny a úžasle pozoroval podivnou postavu protivníka, která se k němu blížila. Vypadá to jako kůň, pomyslel si. Divný, pruhovaný kůň. Hej, co to má znamenat? Vybuchl. S žádným koněm bojovat nebudu. Pruhovaný kůň odhodil pláštík a tasil meč, který se zablištěl na slunci. Nejsem kůň, pronesl. Jsem zebra. Ale můžeš mi říkat Brutus.